Velký záběr právě na Mariana, protože no, já po něm budu vyžadovat choreografii. Ale my jsme se domluvili, ty to nevíš, že já vás teď všechny tak nějak naučím choreografii do další písně, kterou budu zpívat. Mariane, budeš kančit. Abych to vysvětlil. Když jsme vybírali písně na dneska, tak jsem si vybral tuto píseň, ačkoliv mi nedošel ten kontext ještě. Ten mi došel dneska ráno, když jsem si tu píseň opakoval. Ta píseň je z muzikálu Pomáda. Jde o to, že my bychom dneska za normálních okolností, my dva teda zrovna konkrétně, my jsme hráli muzikál Pomáda. To máš pravdu, ano. A víš, co je ještě dneska zvláštní? Dneska divadlo Kalich, kde by se hrála Pomáda, má 21 let. Dneska. A to jsem překvapený, že vás obsadili, člověče. Jste si dali dárek, člověče. Přitom ty jsi vyloženě Denis Zuko. Vyloženě. Denis Zuko? Denis Zuko. Bazouka? Takže dovolte mi teď zaspívat píseň z muzikálu Pomáda. Počkej, tak budeme tančit, ne? Pojďme jako... Ano, to znáš, ne, ten pohyb. Ten pohyb. Takhle, takhle jdeš rukou, takhle jdeš rukou a pak uděláš náš auťák, jo, náš auťák. Počkej, už jdeš jednou? Jo, náš auťák, ten da-da-da-da-da-da. Náš auťák, jo. Jo, a takhle ještě prostě, jo, to si asi zapamatuju, dobře. Ty ne, vole, ty nedělej, protože mi vypíchneš v oko. No to je pravda, víš, tak já budu sedět. Všichni necháme to na Marianovi. Já to nechám na Marianovi, na mém solíčko. Tak pojď. Takže píseň o jednom velmi starém automobilu. Já myslím Marianovi. Ty vole. Jedinečný, neskutečný, výjimečný, no náš auťák. Dám tomu závodní motora zářivý leskuje, ať koukaj, jo, ať koukaj. Dálnicí to letí, jak mámy vybleskuje. Má to dvě vany a dveře vyklepaný, jako blesky kulový, všechny holky uloví. Má za důvniky sic, co chceš, holka, klásce víc než tenhle auťák. Jo, náš auťák, ten bude mistrem na dráze. Náš auťák, náš auťák. Jo, náš auťák, i v soše vzbudí extáze. Náš auťák, jo, auťák. Vyvom stavkou, ať holky zvou. To je náš auťák. Dám na něj metrový křídla a svítivý chromuje. Zahoukám a každou mám, holka jak sen, už nechce ven, veze jí auťák, yeah. Už jí auťák, yeah. Ten náš auťák, yeah. Mariane, to byl nářez. Jo, no, teda. Dobře. Děkuji ti, děkuji. Krásný. Že on zaspívá dobře, to konečně. Víme, ale že ty tak tančíš. Ty máš...